zemětřesení s odpadkama. Ježíš, ne, ono to byly odpadky. Ahoj, jsem Maki a vím, co za dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme po další době elevátor, respektive nevíte, co to znamená, tak vlastně vlezeme jenom do výtahu klasického a jakoby čekáme, kam dojedeme, co se stane a tak. Celkem taková basic vlastně jako místnost tady, taková, jak to vypadá, nevím, co to je, ale máme tady i záchody. Jdeme do... No, se to zavřelo. To nestihla, už se to otevřelo. No a tenhle ten elevátor je trošku jiný, než jsme zvyklí, je tam, jakoby dalo by se říct, že by jako v každém tom patře měla být jakoby rádoby nějaká minihra. Takže doufám, že to nebude až tak nudný, teda doufám to, jo, nevím, jak to bude. Hlavně doufej, že to tak uvidíme. Jako bude, že v každý bude ta minihra, jako co jsem tak koukal, tak by to tam možná být mohlo, ale uvidíme. Jako, tak je pravda, celkem dost lidí, celkem prostorný výtah, to obvykle nebejvá, většinou bývá hodně stísněný, což já nemám ráda, jo, protože já nejradši vždycky taky stojím přesně tady na té straně, aby jsme jako nechci plihnout. Na začátek si tady můžeme. Jo. Hele, to má hot potato. Horká brambora. Jo. Prosím tě, co máme, ale já to máme, že já tady můžu běžet. Tamhle ten to má yes potato, tady ten je, Roblox. Okay, tak doufám, že ho nedostaneme my, teda tu bramboru. Jestli náhodou, já nevím, jestli chcípne, nebo co se jako stane 3 sekundy. Nevím, a... prostě taková jako na babu, jo, kdo neznáte. Jo. Ale umřel. Byl brambora, což teďka, proč se vlastně říká horká brambora, nikdy jsem to nevěděla, nevím, a mám +2. Jestli většinou, to není jako, že se, já nevím, v minulosti třeba nehrála prostě minihra jako, ne minihra jako hra prostě v realitě, že si prostě házeli horkou bramboru, že ji to prostě pálilo. No jasně, tak jako, ale tak to, jako ono se tomu, někdo doteď tomu tak říká, někdo tomu říká jinak, jo, asi řekla bych, že to je buď baba, nebo teda na horkou bramboru. No, co to? Teďka tady máme strom s citronem. Oh! Co je? Ne, s jabkem, počkej, sbírám. Jo, taky si užívám golden jabko. K čemu to jabko? Oh, ty může být zlatá! Oh, jak to je hustý, jak nemám obličej. Tohle je fakt divný. Jo, u Vendy je možná rozdíl to, že má ty brejle. Kde seš? Jo, tady seš. Okay. Že máš brejle, tak to vypadá jako kdybys měl obličej, ale maně to je děsivý, když člověk, jako hodně často, sem tam najdete nějakou postavu, který, nebo danýho člověka, který nemá žádný obličej. To vypadá fakt děsivě. Vypadá, no ještě horší je to, že když se vám ten obličej i hejbe, že jo? No, to je taky pravda. No, ale když ho nemáš, tak je to děsivější, než když se ti hejbe, to celkem já moc nevnímám, většinou chápu, že ty lidi, který... nevím, něco, že s Coca-Colou, ale dobrý, nic si neberu, chci být zlatá. No my to ani nemůžeme vzít, on si to vzal jenom jeden a to bylo všechno. Aha, to je dobrý, on umřel, takže tím pádem asi už zlatý není. No. Když tahle ta týpka čumte, Harry Potter bez obličeje. Tak to je ale divný, jak ty brýle má dole, ty má spíš, jak kdyby to měla na puse. Jo, to je pravda, takhle když se koukám ze spoda, taky to krásně sedí na ten obličej, ale jinak ne, jinak jí to moc neský. No, jsem zvědavá, co máme teďka. Teďka máme, budeme mít patro 589, 590. Oh, jo, budeme... Ježišmarja, to je rychlý auto. To není ani skoro vidět pomalu, z jaký strany to jede. A ježišmarja, teďko tady někoho to přijelo. Přesně. Ježiš, vás to totálně sejmulo. Já jsem mrtvej, no, super. Já jsem to zvládla. Co jsi dostala? Kukísku, takovou teda děláš divnou, ale mám kukísku. Ukáž, počkej, kde seš, můžu to zkusit ještě jednou? Ne, 2 sekundy, no tak nic, no, tak už ani nic. Házal jsem to, čo? Kukísku. Jej nevidím, počkej, již to je fakt divná, ale. Je divná, taková divná grafika a navíc ty nemám v ruce, mám ji pod rukou. Pod rukou? Zkusíš si jíst? Nestaneš se ku... Aha. Tak nic, já jenom sežrala. Teďka jsem chtěla mít okolo sebe třeba kukískový partikly nebo něco, ono nic. Ale chápu, asi by to bylo těžší. Ale bylo by to dobrý. Co je tohle? Upřímně bych tam asi... Jsem mrtvá. Co bylo? Asi jsme měli uhnout, ale já jsem byla uprostřed, takže to jako nešlo uhnout, takže jsme maximálně měli být v tom výtahu na straně. A právě vůbec jako nechápal, jako co, aha, dobrý, tak nic, už to nestíháme. Moc taky ne, máme teďka teda 592, jo, celkem dost podlaží, umíte si představit, kdyby byl takhle vysoký ten mrakodrap? No, jako 500 pater, to má jako... maximálně tak ten mrakodrap, co je, že v Dubaji, pardon, ten největší. Dubai. No jasný, ale tak to nevím. Mně by to bylo asi dost nesympatické. Hodně nesympatické. No dobrý. Odpadky! Odpadky! Yeah. Zemětřesení s odpadkama? Ježíš ne, ono to byly odpadky! Já se nemůžu ani hnout, já jsem pod nima dole! Taky ne, já jsem tady taky pod nima a nějaký kluk je na mě, což je ve mně. To je fakt divný, no. No, na mě je prosím tě Lego kostka nějaká. Co mám dělat? Jsem, ale už tady stojíme, byli jsme v sobě. Dobrý, hej týpek, tady mám ani preslíka na zádech, počkej, zastav se, čum. Máš preslík, a jo. Ale to má podle mě jako z Robloxu, jako si spíš myslím, jakože samotnýho. No jasný, jinak prosím, co je tady ten týpek, co tady leží, zabugovaný? To je asi nějaká postava, co byla v tom výtahu tady? Asi jo, to je tady ten voják, tak on to je taky zabugovaný týp, nebo... Ježiš! To je ten, doktor, ten, ježišmarja, ne, švan jsem, kurňa, tady vidíš, je ptakopis k Perry, čuč! Jo, kde máš ptakopiska Perry? Tady, ptakopis Perry, jo, ale... Tady, a jo, nevím, jak se jmenuje, doktor... Kurňa, Duto Schwarz. Jo! Duto Schwarz. Já jsem si nemohl vzpomenout vůbec. Já upřímně taky ne, kdo nevíte, co to je, tak vůbec nevadí. I když možná trochu. Jinak prosím, ten zelený týpek, tak to je nějaký bot a on furt neustále leze za lidma. Teďko dokonce furt neustále chodil za mnou, už jsem si říkal, co to je sakra za otravnýho člověka. No, upřímně vůbec. Kočky tady mají, uctívaj tady kočku. A dělaj tady trsy, trs. Tohle je fakt divný. To je divný, to je pravda. Bože můj. A ještě k tomu ve skále, nebo ve skále, no prostě nějaký jeskyni, ty vego. Jedou do rytmu, uctívají nás. S nima, jo, vidím. A jsi nějaký veliký, ty vole, oproti mě? Přijde ti? Už ne? Počkej, no. Jo, ale počkej, proč je tady polovina lidí malý? Já nevím. Já jsem určitě normálního vzhledu. Ne, dobře, jsem rozhodně menší. Počkej, pojď vedle mě, co to je? Ty jsi jak moje dítě. Ne, že ne, ale teďka, ne, teďka, takhle jsem lidi asi vysoká oproti Vendovi. V realitě? V realitě. Nějakých 20 čísel jsme od sebe, takže přesně nějak takhle vypadáme s Vendou, když jdeme vedle sebe. Teda, když nemám podpatky. Satan? Satan? Očivitě. Co to? Co to je? Nevím, ale teďka tam něco z toho vypadlo. Aha, on tady vylezl ten nějaký ten guest 666, to vím, že je nějaká blbost, taková jako že teorie, že to má být nějaký hacker. No dobře, nebo já nevím. No. To je úplně mimo mě, ale vůbec jako nevadí, že jo? Ano, ano, přesně tak, je. Je vždycky nejhorší, je úplně jak kdyby na tebe šlap. Ale prd, prosím tě, už by se to mohlo otevřít, jedeme dál, jedeme dál. Já jdu radši na stranu, kdyby náhodou. Tak to jsou dementi. Aha. Kde naše peníze? Baže, to ještě mluví rusky. A proč všichni chcípli? Haha, haha, haha. Co se tu sakra děje? Boha. Nevím, tohle bylo divný, upřímně tohle bych asi nikdy neudělala v Robloxu, nebo ani by mě to asi jako nenapadlo. Ale tak jako, proč ne, jako je tady dost věcí, které občas jako nechápeme. Ty vole, začíná mě srát pěkně ten zelený, ty vole, furt leze. No to je taky, že jak to furt za tebou leze, to je úplně totálně, aha. Dobrý, už jde za někým jiným. Maki, co to je nad náma, proč teď na nás hážou bomby? Kdy to tam říkali, Kazachstan něco bombarding, vole, a znělo to, jak kdyby to mluvil nebo doboval Čech, což bylo dost divný. Dobře. Nebo taková ta krkolomná, sakra mám něco jako krkolomná čeština, takový to, když tam máte takový ten český akcent. No jasně. Šílený bombardování, zřejmě jsem teda ale přežil. Já už na to jenom koukám, oni padají malý koule a zároveň obří koule a doteďka tam jde nukleárka. Jo, malá bombička, já nevím jak dlouho ještě. Já to taky, 12 sekund, 11, 10, 9, 8, 7, 6, já jsem teď dostal 10 bodů a napsal mi to, že jsem bombasticky šťastný, že mám bombastické štěstí, takhle. Bombastické štěstí, ať tě provází štěstí, na jinak už jsme stejně vysoký. Teda jsem vyšší. To je fakt divný. Já tím, že jsi umřela, ne? Jo, to se mi v celku i líbí, že v tom Robloxu jsem vyšší. Aspoň někdy. Jo, no, aspoň někde, takhle. Někde, někde, přesně tak. Už tancujeme. Co se děje? Jo! Tancujeme, nevím, ale máme takový... Oh, disco! Jedeme disco. Nahoře máš dokonce i napsáno, že nějaká muzik Lemon Cake Boombox Jazz. Jo, ale neslyším. Už netancujem. Jako trošku to tam je slyšet, vy to tam asi neuslyšíte, byla tam trošku lehká hudba, jako obecně, tam jsou celkem dost zvuky potichu, i když výjimečně to mám fakt jako nahlas spuštěný, jakože Roblox, chápeme se. Takže tak, ale to je v celku asi jedno, to je detail. Máme 598, takže 599, chtěla bych asi dosáhnout rozhodně té 600, protože by tam mohlo být něco special, nebo aspoň já bych v to doufala. Doufej. Upřímně, vemte, že tenhle speedrun. No tak to chci. Dobrý. Nevidím. Zatím se mi daří. Jsem třetí. Já jsem první. Já vím. Ježiš, já jsem ve tmě, No já už spadla. Já taky. Tak už tam to bylo docela jako těžký v té tmě, jako tam opravdu jsem skoro neviděl kam mít. No právě, ale kdyby byla jenom ta tma, ale ono to tam pak začalo svítit nebo blikat. No, tak nic. Třeba jsme mohli dostat něco special. Nedostali jsme, jako podle mě nikdo to nedokončil, což nevadí, bylo to fakt jako těžký. A co jsem chtěla říct, umíte si představit, že tenhle ten server už jede 600 patro? To je takový trošku divný, no. Vemte si, jak to dlouho musí čekat, kdybyste spočítali, jak trvá ta samotná minihra, nebo to patro. Jak dlouho čekáte a... Hello again? Očividně už to bylo. Nevím. Má novou ideu, pro něco vymyslel. Musíte tam furt skákat. Tři z nás prej transformuje do něčeho. Aha. Mě usekl nohy. Cože? Já nemám nohy. Že tě prej transformuje buď do random věcí, nebo do random monstra. No tak ty seš teďko monstrum, protože nemáš nohy. Ježišmarja. A někdo je tady jako kachnička. To je fakt divný. Čum, tady je kachnička, tady je týpek. No takže lidi, na závěr jsem se stala monstrem, který nemá nohy, takže vlastně celkem mě zajímala kvazu, ale to nevadí. Řekla bych, že bych asi za chvilku měla obroušený celý spodek, ale to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. Ty bys měla jenom ty podrážky, víš tam, jakože a to by ti chodilo. Jaký šmergl papír bych měla pod sebou, abych jako, víte co, aby mě to jako nesjíždělo. Ruleta. Nebo kolo štěstí. Dobrý, kolo štěstí se bude dělat za námi, to bude taková ta závěrečná stage nebo patro, který tady dáme. Já tady hold prostě odejdu bez nohou, příště až se přepím, taky tam budu mít, jo, ale teďka prostě to. A teďka to vybere asi typu týpka, který bude mít něco z tohohle toho. Random týpka to vybralo, který bude moci právě si točit kolem štěstí. Tak, zatočí kolem štěstí a co se teda stane? Jako lightning, pozor, blesky prý budou, nevím jestli... Do něj. No jenom jeho. Chudák. Jsem ráda, že jsem to nedostala, takže tak, my se uvidíme příště u dalšího videa, mějte se krásně a čus. Čus.